Dneska rychlý zprávy, jenom mrcha se nechytla, semínko zmizelo, takže jsem tam dal nový. Speciální zprávy dneska vysílám. Tady byla pastička zmizela. To znamená, že sklapla. Tak co myslíte? Bude tam myška, nebude tam myška? Pastičku vidím a vidím i myšku. Tak se na ní koukrem. No, tak vidíte, tak to byla myška. A ještě tam nemá i to zrníčko. No. Neměla jsme tady užírat, ty. No, mohla si žít? No tečka, dobrý. Nalíčím znovu, protože nevím, jestli byla samotná, že? Je to tak, no. To nečeká každýho, kdo mi vleze do skleníku bez dovolení. Já vím, že to je takový jako blbý vtipy, ale... Je to tak? Včera jsme chytli jednu myšku. Bláhově. Jsem tady doplnil zase semínka. Bláhově. Protože platí pravidlo, že myšky chodí vždycky nejmíň ve dvou. Takže dáme další, no, pastičku. Co se dá dělat? Budeme muset zlikvidovat celou rodinu. A tady to už nějaká malá. Tady to už budou děti. Tak jo, zprávy pokračování. Drastický. Bude někdo ptát, tak nejlepší návnada na myši je sprinter. Helejte. Ale tohle je fakt černý humor dneska. Tak uvidíme, no. Už teďkon vím. Koukejte, to je přesně ono, jo. Člověk tam dá semínka a prostě ta mrcha to vyžere. A teďkon já nevím, jestli ty semínka se chytly, nebo jsou sežraný, nebo nejsou sežraný. Že proto tu myš musím úplně hrozně vyřešit. Tak se jdeme kouknout, jestli se chytla. No nechytla se, že jo? No hele, to je zase nějaká... Hele, semínko sežrala? To je nějaká opatrnka. Dobroš. Takže další den. A máme tady dalšího člena rodiny, s kterým si to musí vyřídit. Nalíčil jsem to, koukejte na to, úplně na milimetr. Dotknout se a jdeš. Tak uvidíme. No, začalo mi pršet, no, to je paráda. No tak hele, mám tady další okurky s tom v květináčích. Zítra budou. Ještě, že nežerou okurky, myši. Tak jo, budem dělat ve foliákách a ve skleníkách, no. Ale bibina, jak se bojí bouřky. To je hrozný totiž srabák, no. Koukneme se, co dělají slepice. Jenom chci ukázat zase nejvěřícím Tomášům a Tomáškám. Hele, teď jsem tady měl průtrž mračen. Fakt průtrž. Pokud bych tady měl slimáky, tak bych tady byli. Souhlasíte? Kuchejte. Tam je za chvilku jsme u salátu, jo. Tam... Já tady nechci moc chodit, ale jako je tady čvachtanec všude. A koukejte. Saláty, hlávkový saláty, pochutina pro ně, jo, tak jdeme hledat. Nevidím ani jednoho. Prostě nikde nic, hrášek. Nikde nic. Mrkev. Já tady mám bramboru a bramboru. Nevidím prostě jedinýho slimáka. Takže prostě u mě ta pastička funguje. A jestli nefunguje u někoho jiného, tak je to zase za připřičení nějakýma faktorama. Takzvaně neznámou. Jiný prostředí. A nebo ten člověk to nedělá tak, jako to dělám já. Nebo já mám nějaký hloupý slimáky tady, no. Třeba. Nevím. Prostě já tady slimáky nemám. Jsou prakticky vyhubený u mě. Občas narazím, neříkám, občas narazím. Ale je to výjimka. Je to výjimka. Třeba tady. Na těch slunečnicích jsem si všiml, že někdo je trošku okousal. Tak jsem si myslel, že to byly slimáci. Jo, vidíte to? Ale to nemusí být slimáci.
Zase říkám, je mokro a tohle by bylo pro ně úplně super. No, nevidím ani, no prostě nevidím jedinýho, no. Pardon. Začalo mi pršet, tak se jdu kouknout, jak je to dneska s myškou. Pastička je pryč. No, semínko vypadá sežrale. Jako a. Co nám to tady leží na zádička? To je, já jsem tak zlej. Tak to už je třetí. To už je třetí myš normálně. Asi než na myš, to?